Léto je symbolem odpočinku a dovolených. Jeden z vás však bude moci relaxovat i mimo hlavní sezónu. Pojďte se se mnou podívat na malebnou chaloupku, nacházející se v prostředí obklopeného lesy, kde běžné starosti hodíte za hlavu. Chalupa se nachází v obci Strážná, nedaleko Lanškrouna. Vášniví houbaři jistě ocení rozsáhlé lesy v okolí. Ale pojďme se podívat dovnitř. Z centrální chodby se dostaneme do všech pokojů. Jak do kuchyně, přes kterou můžeme pokračovat do technického zázemí, tak do obývacího pokoje se vstupem do ložnice. Jen si představte sami sebe a relaxujte. Škoda, že už musíme jet. Cestou zpátky míjíme obchod hned naproti chalupě a obecní úřad s autobusovou zastávkou. Tak co na to říkáte? Jak se vám líbila chaloupka, zasazená v srdci přírody, kterou lze mimochodem využít i k trvalému bydlení? Jestli ano, tak zvedněte telefon, zavolejte mi a domluvte si osobní prohlídku. Rád vás provedu.